Ahoj, já jsem Jana a tohle je ta naše krásná vánoční tramvaj, co se nám prohání v Plzni. A protože se vám určitě tramvaj taky moc líbí, můžete pro ní hlasovat v anketě. Link jsem vám hodila do popisku videa. Pomůžte mi posunout naší tramvaj na první místo. Tramvaj bude jezdit na lince číslo 2 a 4 a to minimálně do konce prosince. Užijte si vánoční jízdu a já se na vás těším zase někdy příště. Čau!